Tento pořad vám přináší firma Autoneidl SRO Klatovy. Udolí to tak sice nevypadá, ale zima se blíží a proto jsme se vydali zimní speciál natočit až do Alp. Jo, do Alp, jo. Natočíme si zimní gumy, ale teď se podívejte, jak je to s těma Alpama. Aby jsme si otestovali, jak fungují auta na zimních a na letních pneumatikách na sněhu, tak jsem si přichystal novou Dacia Duster ve faceliftu pro rok 2014. A já jsem si sebou přivez sem do hor malý Nissan Navaro české produkce z minulého tisíciletí, Škoda, Felicia Fun a samozřejmě na letních pneumatikách. Já na to těším, protože můj Duster je navíc ve verzi 4x4. A můj má takovýhle krásnej nárazník. Takže první test si uděláme na zpátečku, skláně kdo bude první tamhle u těch hrad. Tak. Jak znám Tomáše, ten se bude poutat. Takže já mám malej náskok. 4x4 zepnout. No, slibuje. Protože jdem dopředu. No problém. No. Já mu budu muset pomoct chlapcovi. Tak Tomáši, pojď tlačit. Ježiš. To asi nedáme. Budeme potřebovat štát. Kamera. Pojď. Tak a aby v našem testu bylo taky trochu adrenalinu, tak jsme sebou ještě vzali naší kamarádku Kassandru a Kassandra nám bude dělat, naše kamarádka Kassandra nám bude dělat chodce. Kassandro, prosím tě, pozdrav diváky. Tak, teď motivační faktor, dítě přechází přechod pro chodce. Oh, tak to bylo těsný, to bych nechtěl zažít naživo. Kassandra přežila. Tak a uděláme si značku, kde nám dojel Duster a teď budeme vyzkoušet letní pneumatiky. Určitě jste si všimli, že Kassandra je málo mluvná, ale protože při tomhle testu předpokládáme, že bude křičet, tak jí přilepíme pusu, tak, aby to třeba děti nevyděsilo. Kassandro! Kassandru jsme přijeli! Vidíte, malá vrstva sněhu a letní pneumatiky, co to dokáže. Takže a na letních pneumatikách jsme dojeli sem a teď si změříme, jaký je rozdíl ve vzdálenosti. Kvalitní zimní pneu tady. Metr máme krátkej, tak pojďte mě ještě Tomáši. Takže dojel jsem já o 5,5 metru dál, takže to jsou zhruba dva přechody pro chodce. Takže asi jezdit na letních pneumatikách se vyplatí. Viď, Kassandro? Zase mlčí. Kassandro! Kassandro!
Největší revoluce proběhla vevnitř Dusteru, ale ani venkovní změny nejsou zanedbatelné. Máme zde novou přední masku, nová světla. Co se týče boku auta, tak jsou zde nové příčníky s pěkným elegantním nápisem Duster a vzadu podobně nová světla s jiným prolisem. A nyní je Duster i v nové limitované edici Sněhulák. Hezký, viď? Když máte letní pneumatiky, tak existují buď to sněhové řetězy, anebo existují takovéhle návleky, tak si je vyzkoušíme, jak to vlastně funguje. Ono to funguje! Já jedu! To, že letní pneumatiky na sněhu příliš nefungují, jsme si otestovali v praxi. A teď se zeptáme, jak to tedy se zimními pneumatikami a s přezouváním je. Kdy teda máme přezout na zimní? Jakmile teplota klesne pod 7 stupňů Celsia, navíc ze zákona máme dáno, že 1. listopadu nejpozději musíme přezout na zimní pneumatiky, pokud se dá předpokládat sníh nebo led na vozovce. A jak je to se stářím? Pokud například objevím 10 let staré pneumatiky, které mají pořád dobrý vzorek, mohu je použít? Směs takto staré pneumatiky již nebude mít správné vlastnosti a nebude správně fungovat. Výrobci doporučují maximální stáří 4 roky. Kdybych já třeba dneska se rozhodl vyjet na pancíř, dejme tomu, že tam je sníh, a jel bych tam na letních pneumatikách, co mi teda vlastně hrozí? Pokud vás zastaví policie, můžete na místě dostat pokutu až 2000 korun a po případě vám můžou zakázat další jízdu, jelikož je vozidlo nezpůsobilé provozu. Pokud havarujete, pojišťovna neproplatí škodu. Dobře, takže dejme tomu, že jste mě přesvědčil a já si chci koupit zimní pneumatiky. Předpokládám, že mi stačí jenom dvě, nemusím kupovat snad hned všechny 4. Tuto variantu určitě nedoporučujeme, vozidlo bude mít špatné jízdní vlastnosti. Náprava, kde budou letní pneumatiky, by šla do smyku. Já mám na voze pneumatiky 165-70-13, tady je zrovna vidím, tak nakolik mi takováhle guma teda vlastně vyjde? Takováhle zimní pneumatika od značkového výrobce vyjde řádově na 800 Kč. A kdybych chtěl ještě víc ušetřit, slyšel jsem o protektorech. Protektory nedoporučujeme. Částka, kterou ušetříte, je zanedbatelná a zároveň kvalita směsi je podstatně horší než u značkové pneumatiky. Když se tady dívám na ty pneumatiky, tak tady jsou nějaký obrázky, co to vlastně znamená, nějaký A, G? Tohle to je vlastně energetický štítek, kterým musí být od roku 2012 vybaveny všechny nově prodané pneumatiky. Takže tady vidím znak benzínky, tadyhle ta pneumatika má G, tadyhle ta pneumatika má C, co to znamená? Tento index nám uvádí úspornost paliva daných pneumatik. Rozdíl mezi indexem G a C je 0,4 litru na 100 km. Pak tady vidím nějaký index pneumatika, zřejmě mokrá vozovka, mráček s deštěm, indexy A až G. Co tady to nám uvádí? Tento index nám uvádí brzdnou dráhu za mokra. Rozdíl mezi pneumatikou s indexem A a indexem G je 18 metrů. Takže s pneumatikou G budu mít brzdnou dráhu o 18 metrů delší. Ano. Poslední index, který tady máme, nám uvádí hlučnost pneumatik za jízdy. Když najdu pneumatiky v garáži, podívám se na ně, jak poznám, jestli jsou rok starý, 2 roky starý, 10 let starý. Na každé pneumatice je udán týden a rok výroby. Ten najdete konkrétně tady. Takže tato pneumatika byla vyrobená ve 21. týdnu roku 2013. Věřím, že i vás Kassandra dnes přesvědčila o důležitosti zimních pneumatik a třeba já už přezouvám. Udělejte to taky. Zapomeňte na mýty, které kolují ohledně zimních pneumatik a pamatujte si základní pravidlo 4. 4 pneumatiky po dobu nejdéle 4 let, 4 mm hloubka dezénu a 4 měsíce v roce. Tak se mějte, nashledanou. Nashledanou.
Vydržela, co? No, asi ne. Jak to? No, asi ušla. Jo? Nebo takhle, ušla určitě. Strachy, podle mě. Tento pořad vám přinesla firma Autonadel SRO Klatovy. Autosalon a autoservis Škoda, Citroen, Hyundai, Renault a Dacia. Autonadel Klatovy, největší autosalon a autoservis na Šumavě.